Máme tu světoznámou modnou návrhárku Beatu Rajsku. Dobrý den. Dobrý den. To já preskočím na slovenčinu v ten moment, ale dobré, pokusím. Úžasné. A ako se vám páčila dnešná modná prehliadka? No, já jsem byla nadšená především tím, že skutečně byly obsáhnuté ve velké míře všechny trendy, které přicházejí na jaro a leto 2010. A protože vím, že vlastně všechny věci jsou poskládané s butikou a s obchodou, které jsou v galerii Archrada, tak vlastně je to strašně fajn, že všechno je k dispozici. To znamená, všechno to, co momentálně je in, tak vlastně se na tom ale objevilo. Teraz tu máme skvělého choreografa pana Vladimíra Franka. Dobrý den. Dobrý den. A pán Frank nám tuto akciu celú pripravil, vlastne vymyslel. Môžete nám povedať viac, ako prebiehali prípravy? Tak prípravy probíhají v tom smyslu, že napřed samozrejme se přihlásí ty určité firmy, ktoré mají zájem na tom se předvést téhle show, že jo? Potom my s mojí spolupracovnicí Martinou Hůčovou, která dělá produkci. Náplní produkční agentury je zorganizovat celou modní přehlídku, vlastně upéct dort a ty ingredience jsou sehnat modelky, čili byl udělaný casting z celé České a Slovenské republiky. Dále mám vlastně na starosti scénu, techniky, choreografa, vizážisty, takže vlastně celý tady ten tým musím dát dohromady tak, aby vlastně výsledkem byla módní přehlídka. Co se týká návštěvnosti akce, tak jsem taky velmi spokojená. Můžu říct, že my jsme dělali módní přehlídky tady na Arkádách před rokem, kdy Arkády vlastně byly na samém počátku svého otevření a ještě lidi a návštěvníci o Arkádách nevěděli. Ale v podstatě za ten rok udělali Arkády velký pokrok a to hlediště bylo vždycky plné. Vybíráme jednotlivé kolekce, které doplňujeme doplňkama, to znamená boty a veškeré doplňky děláme my, že jo. Pak na tom základě já připravuji hudbu, vymýšlím různé scény, jako třeba jste viděli v prádle 30. leta, 50. leta. Posléze už se rozběhneme do těch příprav vlastních, kdy přijedou manekiny a kdy teda s nimi napřed zkoušíme, že jo, takzvané fitting, zkoušíme věci. No a pak máme den na to, abychom dali show dohromady. Že? A jak jste viděli, jsou tam i excelentní tanečníci, jsou tam i takové prvky, které obohacují, jak já říkám, ta omáčka, hlavně pro centrum obchodní, že jo, kdy přijdou lidé různorodí podívat, tak já chci, aby přesto všechno tam byla nějaká pro ně šťáva, říkám, ale ta šťáva nesmí být silnější než ta podstata, ty přehlídky, podstata přehlídky jsou ty modely. Bylo to naozaj krásně připravené, myslím, že návštěvníci ocenili, že to byl taký pestrý, šťavnatý mix. F-Style, milujeme módu.